pošleme nám potom ten řetěz tam spravit, tam vidím, že máme ten článek špatný. Jo, dobře. Mirdo, už potom, jak nastoupíme tady, jo? Když pojedeme z první figury, tak dávej pozor, jestli, kde budou, no. Jestli budou daleko, tak žádný velký divočení. Jo? Mistrovství světa v cyklistice 1975 je už dávno za námi. Utichly boje na betonovém oválu, medaile a mistrovské duhové dresy se rozjely do všech částí světa. Víme, že v tandemech je Československo opět nejlepší. Ale ohlédněme se ještě o něco více zpět. Píše se červenec 1975. Tandem. Klasická, nesmírně technicky náročná disciplína, při které se dosahuje až 75kilometrové rychlosti. Disciplína, která však také vyžaduje pevné nervy, postřeh a nápady. Podmínkou k mistrovství je však především souhra dvou vynikajících individualit, které tvoří nedílný celek. Tyto vlastnosti přinesly zasloužilým mistrům sportu Vladimíru Vačkářovi a Miroslavu Vymazalovi dvakrát zlato z mistrovství světa. I když získali titul nejvyšší, odešli z mistrovství republiky 1974 poraženi. Postarali se o to zasloužilý mistr sportu Ivan Kučírek, to je ten vepředu, a mistr sportu Miloš Jelínek. Vačkář s Vymazalem, které vidíte při tréninku balancování na místě, což je důležitá součást taktiky této disciplíny, touží po odvetě. Mistři republiky chtějí titul obhájit. Tréninkové spurty před mistrovstvím republiky však absolvují společně. Na dosažených úspěších má velký podíl také nový trenér reprezentace Jaroslav Žák. Musí být samozřejmě nestranný a stejnou měrou poradit všem. Tam jsou ještě rezervy. Mirku, hlavně ty musíš dát pozor, protože ty musíš reagovat na vlatky, jak to tam bude tu jízdu vytvářet. Jinak je to všechno v pořádku. Konečně nadešla chvíle pravdy. Během několika minut se zúročí celoroční příprava, dlouhé hodiny v tělocvičně, v sedle kola na silnici i na dráze. Desítky litrů potu, sebezapření, odříkání. Jede se na 2 vítězné jízdy. Pádu se jízda opakuje. Pozor na sprinterský území a na zachovávání přímého směru. Připraveni? Odstartováno. 3,5 okruhu je většinou ve znamení boje o lepší pozici, o souboj taktiky, techniky, nervů a inteligence. Kdo vydrží déle stát na místě a získá v této fázi výhodnější 2. místo? Jeden z tandemu mistrů světa, Vačkář Vymazal, nevydržel balancovat a dotkl se bariéry. Jízda se opakuje. Znovu je stav 0-0. Trenér Žák radí tentokrát Kučírkovi s Jelínkem. Já už musím dávat pozor. Ještě jedno to stačí. Oni musí vést teďka jedno kolo, že tak... Když potom budeme tečet větší tohle kole, že to prostě měl prosím do zpracovaný, ale nic nevyzdrojení. Sedí, jo. Sedí, já ti dám spravím kolo. Vedle nich Vladimír Vačkář, mozek tandemu, a Miroslav Vymazal, motor. V první jízdě tandem Kučírek-Jelínek se snažil rozhodnout tento závod z 2. pozice prudkým nástupem. Vačkář s Vymazalem toto očekávali a jejich nástup zachytili. Vzhledem k tomu, že Kučírek nechal velký prostor v zatáčce a objížděl Vačkáře velkým obloukem, udržel jeho zrychlení Vačkář a vzhledem k tomu, že rychlost tandemu mistrů světa je v závěru lepší, zvítězil.
První ze 3 jízd dopadla podle předpokladů. Kučírek s Jelínkem prohrávají. Jinak to bylo všechno výborný, jen ten závěr ještě musel být a trošku tam lehnout níž, no. Bylo to hodně vysoko od vás, no. Teďka dále příště pozor. Avšak Vačkář s Vymazalem vědí, že vše ještě zdaleka neskončilo. Budeme muset začít dřív trochu. No. Protože teďka už to, oni jak to do nás rozjeli, tak to už bylo tak akorát na hranici. Já jsem vůbec nevěděl, kde jsou. No to byla škoda právě, já jsem cítil najednou, tam oni už měli předsunutý kolo. A to už nešlo čekat, až přijdou. Já jsem začal tam u toho podchodu, jsem začal tak. To jsme měli trochu dřív právě, jsme ztratili tak já půl metra. jsem do Marlbora, tam jsem furt jel. No já vím, ale musíš... Dokud si, já jsem myslel, že to co? Já jsem měl furt, já jsem neporážel. Jenomže jak jsem sedl, víš? Jenže já jsem zasedl tady, jak jsme zasedli, tak to kolo, to úplně plulo pryč. Tam dáme druhý, no. Další jízda o 30 minut později. Pokud si Kučírek s Jelínkem chtějí uchovat naději, musí zvítězit. V druhé jízdě Kučírek s Jelínkem neriskovali druhou pozici, jeli první, prudce nastoupili a udrželi toto místo až do závěrečného špurtu do pásky. Zvítězili v této jízdě. Dvojnásobní mistři světa byli ve druhé jízdě poraženi. Jo? Neboj se, teď už to dojde. Vladimír Vačkář, Ivan Kučírek, řidiči, kteří určují taktiku svých tandémů. To, co teď uvidíte, není jen finále mistrovství republiky. Jak se později ukázalo, byl to prakticky souboj nejlepších světových tandemů. Vačkář s Vymazalem na první pozici. V rozhodující jízdě Kučírek s Jelínkem nastoupili, nenechali v zatáčce soupeřům prostor a zvítězili. Ruka nad hlavou Miloše Jelínka znamená, že se to opět podařilo. Na mistrovství republiky zvítězil společně s Ivanem Kučírkem už podruhé nad mistry světa. Vypadalo to, že Vačkář má senzační pozici, pak ideálně si udělal odlep a letěl do vás ohromně rychle. Tak vám gratuluju. Bylo cítit, že šlápeš konci. Tak nic. I prohrávat se musí umět. Je to snad těžší, než být první. Vladimír Vačkář okamžitě rozebírá příčiny porážky a přitom už jistě myslí na soutěž nejdůležitější, na mistrovství světa. Jsme byli blízko, nebyli jsme správně. Ten odlet byl ideální. Nebyl, byl krátký na tandem. Na tandem musíš mít aspoň 5 metrů. To nestačí délka kola. Že jste do nich šli dobře. No tak Kučera nám tady pěknou pleskl dvakrát. No, tak No on to asi neudrží, nebo já nevím, on tak ukaždí. tam rval s tím. To je už ten styl toho Agapova, takové trošku tam, no. No jo, no, ne, já jsem myslel, že půjdeme, ale jak mě tady zase kopl, tak jsme zase stáli. No. Ale škoda byla, že on mírně v nástupu jel moc a já jsem nejel, aby jsme ten odlep udrželi. A on je tam furt tlačil. On je tam furt tlačil a potom až zase v koncu zase na to už neměl. Kytice, medaile, mistrovské trikoty, potlesk a stupně vítězů. Ivan Kučírek a Miloš Jelínek vychutnávají své vítězství a těší se na nejvyšší světovou soutěž. V této chvíli ještě netuší, že jako druhá československá dvojice nebudou Mezinárodní cyklistickou federací přes původní příslib na start připuštěni. Vladimír Vačkář a Miroslav Vymazal, ač zde ještě druzí, jsou už v duchu na mistrovství světa. V 73. zde poprvé dokázali nemožné. Získali pro Československo první zlaté medaile a duhové trikoty v téměř 80leté historii dráhové cyklistiky. Když svůj úspěch o rok později opakovali v Montrealu, ukázalo se, že nebyl náhodný. A v loni získali sice jenom stříbro, ale před nimi nebyl nikdo. Polský tandem byl dodatečně diskvalifikován.
V této krásné cyklistické disciplíně, která byla neprávem vyřazena z olympijských her, je pro další světová klání naše síla a perspektiva.